Brankář reprezentace do 20 let Ondřej Mastný je hráčem slavného Manchester United, kde chytá za tým U23. Tam strávil i minulou sezonu a o místo jedničky se pral s dalším Čechem Matějem Kovářem. Z začátku jsem začal jakože celkem dost, chytal jsem asi nějakých 5 zápasů v začátku, pak jsem se zranil, jsem si vykloubil prsty a to mě víceméně vyhodil z branky na nějakých pár zápasů a pak jsem se nedostal ani do Vánoc. A po Vánocích se Matěj Kovář vrátil a chytal teda, ona jsem se posunul na dvojku, ale pokračoval jsem trénovat pořád a ke konci jsem zachytal ještě nějaký 2-3 zápasy. Na Ostrovech působí i další mladí čeští brankáři. Třeba o rok starší Vítězslav Jaroš z Liverpoolu zvolil hostování v irské lize, kde pravidelně chytá. Ondra Mastný by o podobné příležitosti určitě přemýšlel. Hrozně rád bych to zkusil, no. Uvidím, jak se mi bude dařit teďka v tuhle sezonu. Jestli budu hrát, jestli se mi bude dařit, a když jo, tak bych hrozně rád zkusil. Ať už by to byla ta irská, nebo třeba někde ta nižší v Anglii, hrozně rád bych zkusil tu chlapskou soutěž, no. Při reprezentačních zápasech je hodně slyšet. Spoluhráče neustále upozorňuje na dění před sebou. Sám říká, že bez této vlastnosti by se v Manchester United neobešel. Je mi to vlastně i to, je to vyžadováno a jako musím říct, že jsem trošku chvilkama se hlídal, abych neřekl nějaký anglický slovíčka, jakož to je takový zažitý, tak bylo trošku problém, ale v pohodě. Do Anglie a také do reprezentace mu pomohla i regionální fotbalová akademie Kraje Vysočina, kde strávil celé 2 roky. Jak na Jihlavskou akademii vzpomíná? Já jenom v dobrým, jakože my jsme byli první ročník, co prošel těma plnýma 2 ročníkama a od pobytu s klukama na intru po ty ranní tréninky až obědy, večeře, všechno zajištěný tréninky, já jsem byl spokojený. Fotbalové sny Ondry Mastného nejsou nijak neobvyklé. Velkým lákadlem je ale zejména účast v Lize mistrů. Hrozně rád bych chytal za Manchester United, kde teďka jsem, ale samozřejmě, když to nevyjde, tak já si z toho hlavu nedělám a budu se snažit hrát někde na nejvyšší úrovni, někde jinde. Hrozně rád bych chtěl zažít atmosféru Ligy mistrů a nejlepší mi vyhrát.